krásné dvouslovné téma letiší prérií a zasáhne jeho. Já jsem se chtěl zeptat na úplně něco jiného. Koho zasáhne? To nechám na vás. A taky zase. Děkuji, že jste to. Stará baba. Nepište témata o naší konferenci. Není zač. Chudý oligarcha. S tím si hráči poradí. Kategorie Anfas. Bez přípravy připraví se tři. Držte tu klapačku. Připraví se. Já taky nevím, co to je. No a... Sledujte pozorně časomíru a vy rychle vysvětlete Anfas. Ti hráči takto stojí a nesmí se naprosto pohnout. Ano. Oni ni brvou nehnou a celé to bez emocí, ale s vnitřním nasazením překnou. To je ono, hlavně. Tak, doba trvá 2,5 minuty, to téma, co jsem přečet předtím. Manželi, ty jsi tak skvělý panovník, jen škoda, že nemáme žádné peníze. Víš? Ano. Exekuce, puch na dveře, exekuce. To jsou. Co bude s naším královstvím? Asi peníze nevyděláme. A co kdybychom tu exekutorku vzali k sobě a zkusili z ní vymámit peníze? Exekutorko! Dobrý den, dělám sebrat všechen majetek. Dobrý den, těší mě Agáta. Tak to je to! Manželi, svaží! Je, jsem svázaná! Ach ne! Mámo, táto, co tady děláte? Pojď si hrát. S tou paní? Pardubice nedávají vůbec prostor Praze. Proč? Vypadnutí z role, koukáte na mě jako... Tak ano. Na hoplu! Tak jdu si hrát vedle. Přálo by si vaše lordstvo, abych tu paní někam uklidil? Ano, ale nejdřív prosím vás prošacujte. Promiň, že tě to skáču, miláčku. Já už jsem si zvyknul. To je nesmíchané, puste mě, přece mě nedáte k ostatním exekutorům. Třeba se nějak... Sluha! Ano, vaše lordstvo, bohužel ve sklepě už je plno. To jsou všichni exekutoři. Ano, a taky pár advokátů. Jde mi o život, třeba se nějak domluvíme. A navíc, psi už to nechtějí žrát. Určitě se nějak domluvíme. Miláčku, zdržte hubu. Si ruce u těla? Co kdybychom prodali jejich orgány? A nebo jestli mohu navrhnout, mohli bychom za ty peníze, které měla u sebe, koupit aligátory do našeho příkopu. Výborně, a razem budeme ještě chudší. Ale aligátoři by zase měli co... Čuk, čuk.
Nikdo otvírá, neslyšíte? To vám tady už budu otvírat ty dveře svázaná celá. Dobrý den. Přišla jsem se ukázat o ruku vašeho Pepíčka. Hej, to je ženská. Pepíčku, pojď si hrát. Jo, táto. Zpravi si Pepíček, abych mu tu sní někam uklidil. Jistě, ale hlavně ne rozklep. Pomoc, Pepíčku. Dám ti čokoládu. Tak na to už jsem velký. Na to jsem taky velký. Tak co chceš? Tebe. Kapitáni, první chyba, kterou jsem písknul, je, mluvili tři hráči červení a jenom jeden modrý, to je přeč. To je jejich problém. Jeden trestný bod pro Pardubice. Už jsou tři, okamžitě čiňte se. Vyhráváme na trestné body. To se ještě uvidíme. A vy se musíte snažit a chodit do těch improvizací a mluvit. A byl jste vtipnej, dobrý. Ale vy, když jste mám vůbec chybu, vypadl jste z role. Dělal jste na mě. To se nesmí. Já jsem to dal před sebe, ale viděl? Jeden trestný bod. Pojďte sem. A řekněte mi do očí, co jste řekl. Že máte krásné ústa. Děkuji. Jste zprosta. A varování pro oba tým. Zabili jste předtím želvičku. A teď dáváte hromadný. Teď máte ve sklepě hromadný hrob. Jestli v příští improvizaci nebude trocha lásky. Tak vyloučím jednoho z vás podle toho, kdo se mi bude zrovna nemílí. Dáme sejíčko. My slibujeme příští improvizaci, se budeme mít všichni rádi. Přesně tak. Mě mít rádi nemusíte, mě nemá rád nikdo. Zařeďte se.